Jsou systémy, které se snaží přijít na načasování trhu. No. A jak do toho zapadá teda Benjamin Graham? No, takže Benjamin Graham, který skutečně byl fenomenální, tak řekl, že jestli si něčeho... kdy přijde ten růst. A proto dává smysl třeba pro takového zvlášť jako amatérského investora, když jsme se bavili o tom ukládání peněz do ETF fondu, tak se o to skutečně vůbec nepokoušet a o to časování trhu a ano. Ukládat pravidelně peníze. V čem obchoduješ? Tak já obchoduju akcie, opce, nějaké ETF fondy a jako brokera využívám Interactive Brokers, to je nejlepší varianta. A to bych taky dal další tip. Pojďme, něco, nějaký konkrétní tip. Vyhnul se takzvaným forexovým brokerům, mm-hmm. jo, kteří zase mají spoustu reklam na internetu a jakmile zjistí, že máte nějaký zájem třeba o obchodování, nebo to možná ani nezjistí, jenom někde na vás seženou telefonní číslo, tak vám třeba zavolají, nabídnou vám, že byste přes ně mohli vydělávat peníze. Mm-hmm. Ale tady tihle broukři jsou takzvaní market makeri a oni vlastně ty pozice, které otevíráte, neposílají na burzu, ale oni často jsou protistranou toho obchodu. Mm-hmm. To znamená, jestliže vy vyděláte, oni prodělají. Jestliže vy proděláte, oni statistika vydělají. Hraje pro ně. A oni mají prostředky na to, aby nebyly charitativní organizace, aby vydělali, takže oni vás oškubují. Takže tady tyhle market makeri myslíš, že oni vlastně, já když si u nich otevřu účet, jakožto ten spotřebitel, ten jejich zákazník, a zeberu nějakou pozici, třeba si koupím akcie Škodovky za 10 000 korun, tak oni dělají tu protistranu, že oni je prodávají ze svého? No, oni vůbec, anebo je shortují? Oni vůbec žádné akcie nenakupují, oni to dělají přes takzvané CFD, jako Contract for Difference, jenom vlastně vypořádají finančně rozdíl v pohybu toho kurzu akcí. Takže ty se ani nestaneš vlastníkem akcí. Jo, a já můžu uvést jeden příklad za všechny. Já vlastně dělám ten mentoring velice omezeně. Já to dělám jenom jednou za rok, vždycky jako 9měsíční kurz. A přichází mi do toho kurzu lidé, kteří už na burze prodělali hodně peněz. Jo. Mm-hmm. A jeden z nich byl kluk, který velice šikovný, rozjeli biznis s kamarády nebo s kamarády, vydělali za x let 5 milionů. A on během jediného dne o těch 5 milionů přišel Ježiš. U takovohle market makera, který dokonce zmanipuloval vlastně ten graf. Jo, že on, ten graf, který mu poslal tomu klukovi do platformy, tak měl obrovský pohyb dolů a zase zpátky. Při tom pohybu dolů mu to vymazalo jako ten účet, protože ten broker ho pozbuzoval, aby obchodoval s takzvanou pákou. Takže ho to vyhodilo z té pozice? Vyhodilo ho to jakoby na nule, pak se to další minutu vrátilo zpátky, ale on už v té pozici nebyl, ten účet měl vynulovaný. Ale ten graf byl zmanipulovaný. A já, když jsem se podíval na ten stejný graf u toho mého brokera Interactive Brokers, tak jsem zjistil, že to stříbro, ta pozice vůbec tak hluboko jako ten den nešla. Aha. Ja, takže on se obrátil na Českou národní banku. Česká národní banka řekla, že to je broker, který je registrovaný na Kypru, což je daňový ráj, a že se musí obrátit na kyperského regulátora. A to udělal? To udělal, platí právníky, kteří se snaží něco vyjednat, ale obávám se, že nebude úspěšný. Mm-hmm. Takže člověk by si měl vybírat takového brokera, který je vedený tady v České republice? Já bych řekl, že by se měl určitě vyhnout všem market makerům a řekl bych i takzvaným STP brokerům, to pak když si budou googlit, protože market makeri dělají takovou fintu, že jsou tři typy brokerů, market makeri, STP a ECN. A to STP to znamená, že on minimálně jako tu svoji, jako tu pozici posílá někam.
A to udělají vlastně takový kamarádčov dva market makeri, kteří jako si mezi sebou posílají. Mezi sebou posílají a už je to takzvaný STP broker. Jo. Takže je tam spousta podvodů. Jo. Já nechci říct, že každý forexový broker jako používá stejné praktiky, ale to jejich obchodování je postavené na tom principu, že oni... Takže občas... Interactive Brokers je ten, docela rozumná cesta. ECN, je to taková osvědě... Já nejsem žádný dealer Interactive Brokers, nemám za to žádnou provizi, ale... Ano. Musíme tady říct disclaimer, tady nikdo není dealer žádného brokera, žádné společnosti, bavíme se pouze o vlastních zkušenostech a praxi. Přesně tak. A co znám, prostě investory, tradery v Česku, tak většina využívá Interactive Brokers. Mhm. Zpátky ale k tomu roku 1995. A co jsi dělal předtím, že tě to dovedlo k tomu, že jsi řekl, že chceš více času trávit s tou rodinou a být více s nima? Byl jsi hodně vytížený předtím, nebo jsi měl normální zaměstnání? Časově náročné, myslím, normální. Já jsem možná takový trošku exot. Tady v těch tvých videopořádech. Tak, jestli děláš v průměru 2-3 minuty denně, už tohle bych řekl, že už je člověk označený za exota. Já jsem, když to vezmu trošku šířej, tak já jsem měl takové štěstí, že já jsem se nemusel ve škole moc učit, že mi to tak nějak šlo, samo to není nějaká moje zásluha. Uh-huh. A já jsem vlastně ve 24 už měl vystudované dvě vysoké školy, jako inženýrské tituly s červeným diplomem a měl jsem nalajnovanou kariéru jako v nějakém biznisu, nebo v té době jsem byl vysokoškolským učitelem, přednášel jsem projektování letadel, ale měl jsem třeba nabídku od jedné švýcarské firmy dělat šéfkonstruktéra za úplně neskutečný peníz. Jo, tehdy bych si za 3měsíční plat koupil byt v Brně třeba, ale já jsem asi 3 roky předtím prožil takový zvrat ve svém životě, kdy... Horolezectví? To s tím souvisí, ale já jsem se stal křesťanem, asi z takového až militantního ateisty jsem se stal křesťanem, uvěřil jsem a vlastně pozval jsem Ježíše do svého srdce a on proměnil můj život a právě jsem měl jednu takovou horolezeckou epizodu, kdy jsem ve Vysokých Tatrách spadl a prožil jsem nadpřirozenou pomoc, kdy jsem padal prostě ze skaly dolů bez jakéhokoliv jištění a zastavil jsem se v místě, jo, kdy tak jak tady sedím, no, to nevidí na videu na parapetu, tak jsem tam seděl, nohy mi visely dolů a pode mnou bylo možná 50-60 metrů svislá skála a já jsem se díval, za co jsem se vlastně zachytil v té veliké rychlosti, co mě zastavilo a nezastavilo mě nic na batohu, na mém oblečení. A kdybych to řekl s nadsázkou, tak jedno, tu školu, co jsem studoval, tak to se hodně zabývalo pohybem těles po naklonené rovině a to druhé pohybem těles ve vzduchu. Já vím, že jsi to dokázal pěkně vysvětlit racionálně. Že to bylo proti všem fyzikálním zákonům a já jsem věděl, že Pán Bůh mi chtěl dát ještě nějaký čas navíc. To jsem měl tehdy 22, 23, takže dneska mám 50, tak už jsem tady víc než jednou tolik a viděl jsem, že ten život, který jsem dostal, ten čas navíc, chci prožít nějak smysluplně. Tak já jsem se vlastně zapojil do takové neziskové činnosti, to je taková srdeční záležitost. Jo. Tomu věnuju víc než 8 hodin denně, jo, a věnuju se mladým mužům, dělám takový osobní mentoring, pomáhám jim třeba poznat nebo navázat tak s Bohem, tak jak já jsem mohl navázat, ale taky vypořádat se s různými. Doufám, že jen nezhazuješ ze skály. Ne. Není to třeba. Dobrý. Asi každý má nějakou svoji skálu. Jo? Tak. Takže to je taková srdeční záležitost a ten trading jsem vlastně přidal k tomu, protože jsem taková dobrodružná povaha a vždycky jsem chtěl nějak podnikat a tam jsem viděl, že to je určitý způsob podnikání, který může nést zajímavý výnos v krátkém čase. Kdybych rozděl nějakou firmu, tak tomu potřebuji dávat od rána do večera pryč. Od rána do večera pryč a nemůžu dělat už tu svoji srdcovku. 100%. Mhm. Takže
proto i ten trading. Ono, já nevím, já se to moc úplně neslučuje, ale když se zase vrátím k tomu Talebovi, tak to je to samé, jako když on o sobě mluví, že je intelektuál, což je intelektuál, dělal taky trading, už to jsou takové dvě věci, které nejdou úplně dohromady, a třetí je, že vlastně vypadal jednu dobu, nevím, jestli ještě vypadá, jako vzpěrač. Jo, že si říkal, já nechci žádné bodyguardy, stojí to hodně peněz a radši se to naučím, moje tělo tím zesílí. A začal dělat vzpírání a já nevím co. A všichni se divili, prostě, že přišel na pódium takový velký prostě golem. Jo? Takže věci, které prostě nejdou úplně dohromady, mi tohle právě taky připadá. Dělat 8 hodin neziskovku a u toho tradovat. Jo? Že vlastně trading je hodně taková disciplína, kterou možná já si to jenom spojuju, je spojovaná s bankama, s kupou peněz, s chamtivostí nějakou. Jo, ale tady tohle, a to je typ číslo 5, trading se dá využít k tomu, že člověka, že mu uvolní ruce, mysl k tomu, aby mohl dělat přes den cokoliv jiného chce, pro co, kde cítí nějaké naplnění. Ale musí ho dělat správně. By to ani nedávalo smysl vlastně dělat jenom ten trading. Jo. Samozřejmě. Prostě dojít na konec života, podívat se zpátky. A říká ti něco Tim Ferriss? 4-hodinový pracovní týden? Taky hodně zajímavá knížka. A já jednu dobu jsem testoval tady tu jeho hypotézu, že se dá nastavit to svoje podnikání tak, že děláš jenom 4 hodiny týdně. A já jsem si to nastavil, vyzkoušel jsem si to pár týdnů. Opravdu, nikde jsem neměl nějak moc práce, které bych potom musel dodělávat, to ne. Ale vlastně jsem to jenom přehodil, hodně mi pomohly technologie, nějaké zákaznické centrum a tak dále. Ale pak jsem si říkal, já nemám v ten den co dělat. Já tam právě nemám tu nějakou srdcovku, které bych se věnoval. A přišel jsem na to, že vlastně ta srdcovka pro mě musí být spojena s tou prací. Kde, když jsem dělal spoustu věcí zdarma, nedostával jsem za to žádné peníze od nikoho a chodili mi děkovné reference a zprávy, tak to bylo všechno fajn, ale v momentě, kdy tam začaly přibývat u toho i ty peníze, jo, nejenom to děkovné, tak to bylo úplně něco jiné. Jsem najednou přišel, že to dělám kvůli sobě. Když to do té doby jsem to dělal jenom kvůli někomu jinému, ale byla tu prázdnota. Jo, tím chci říct, že ty peníze možná ke mně přišly jakožto energie a potvrzení toho, že ten člověk, když mi pošle tu referenci kladnou, že to myslí opravdu vážně. Protože pro mě, když jenom řekneš děkuji, tak to, nevím, když ti lidi neznám, neznám ten jejich život, tak to pro mě tolik neznamená. Ale když si opravdu něco koupí a ty peníze přibydou na účtě, tak to vidím jako potvrzení toho, že tak 100% myslí. A teďka přijdu do marketingu lehce, protože se dělají hodně průzkumy někde na ulici nebo jsou různé dotazníky, kde lidi odpovídají, jak by se zachovali, kdyby. Jenomže ty jsou tak maximálně z 50% spolehlivé, maximálně. Protože jinak se úplně člověk zachová, když ty peníze opravdu má a má je za něco utratit. Jo? Takže, jak říkám, mít celý den volný je fajn, ale člověk musí mít tu svoji srdcovku nějak vymyšlenou. Že by to bylo i nebezpečné, když celý den volný, že bych se asi hrozně nudil. Jo, když pominu to, že bych měl možná pocit, že jsem ten svůj život promarnil, tak zároveň ta nuda by mě asi zabíjela, nebo by mě možná vedla k tomu, že bych dělal věci, které by nebyly dobré. A já si myslím, že každý člověk by si měl najít nějakou srdcovku. A mě to už jako na začátku, když jsem popisoval tu svoji kariéru, tak já jsem si tehdy, když jsem se rozhodoval třeba mezi tou nabídkou jít dělat to šéfkonstruktora anebo jít do neziskovky, tak jsem si vytvořil nějaký postoj k penězům. A myslím, že doporučuji každému člověku si to nějak vydefinovat, jakou chce, aby peníze hrály roli v jeho životě. A v mém životě je to tak, že já bych nikdy nechtěl penězům sloužit, jo? Nebo bych je nechtěl milovat, protože oni mi tu lásku nikdy nebudou opětovat. Jo? A radši budu milovat lidi, sloužit lidem, Pánu Bohu, jo? Kteří mi tu lásku můžou nějakým způsobem třeba vrátit. A i když nevrátí, tak nevadí, jo? Že já můžu mít radost z toho, že jsem třeba nějakým aktivním způsobem vstoupil do života někoho jiného, nějak ten jeho život obohatil. A to třeba mi hodně pomáhá při té psychologii obchodování, že pokud si ty peníze až moc zamilujete, tak pak každá ta ztráta je vlastně pro vás ztráta fatálního. Jo? Je to
ztracíte úplně půdu pod nohama. Pokud vlastně máte určitý odstup od těch peněz, jo, tak vás to osvobozuje od toho, abyste dělali nějaká zbrklá rozhodnutí, abyste prostě v noci nespali, abyste prožívali nějaké deprese. Já jsem od Warrena Buffetta si vzal k srdci jednu rádu, co se týká investic, a to je typ číslo 6. Možná jsem ztratil úplně přehled už, který to je typ. A ten říká, oni mají vždycky ten každoroční sjezd, to je svoje Berkshire Hathaway, někde v Americe, a přijde tam 20 000 lidí a se baví všichni o financích, někdy tam je Bill Gates ještě. A někdo se ho ptá, co bych měl dělat se svými penězi a do čeho bych měl investovat, aby mi to vyneslo. Jo? A Warren Buffett mu odpoví, no, jelikož nejste profesionální trader ani investor, jakož skoro nikdo v tom sále, tak nejlepší rada je koupit ETFka. Já jsem si to vzal k srdci, mám tady nějaké ETFka a v mobilu teda, nemám je tady nikde v tašce. A za pár měsíců vlastně to byla jedna z takových lepších, když teď pominu nemovitosti, což byla nejlepší investice pro mě, tak možná druhá nejlepší investice, ty ETFka. Tam člověk nemusí přemýšlet, jakou akci, jo, ale prostě udělám si plán, jednou za čtvrt roku vemu ten balík peněz, koupím, udělám vstup, za čtvrt roku zas našetřím, zas udělám nějaký vstup, koupím ETFka, Nasdaq a jedu dál. A vidím, že když čtu nějaké výsledky za poslední rok, že fund manažeři si žijou perfektně, že fondy vydělali 7,5%, což jsme se bavili teda, že těch 7% už je vynikající výsledek, si říkám, na tom vlastně nic není, ale člověk musí vědět, koho má poslouchat v té radě. Jo, protože když jsem dostal nějakou radu taky, zlato, stříbro, studoval jsem to hodně, nic, nula, ztráty. Rok 2004, 5, 6, možná ještě předtím, taky nějaké obchodování, brokerage, když se to jmenovalo, jo. Česká spořitelna, taky, nikdy nic, prostě, vždycky ztráty, jo. A tady tohle se mi jeví jako rozumná věc. Jak to vidíš ty, jak to vnímáš ty, nějakou takovou možná radu, typ číslo 7 pro diváky, kteří třeba s něčím začínají a nemají v tom úplný přehled, tak aby hned na druhý den nepřišli o svoje peníze. No, no, výborná knížka je Inteligentní investor, kterou napsal Benjamin Graham, to byl vlastně učitel Warrena Buffetta. Ano, ano. A on tam doporučuje, on říká, jsou dvě cesty investování. Jedna je ta složitější, kdy si musíte dát hodně práce, něco se naučit, a možná budete mít trochu lepší výsledek, to znamená, budete vybírat jednotlivé akcie, jo, ty podhodnocené akcie, bude takzvaný hodnotový investor. Druhá, možná trošku méně vydělečná, ale jednoduchá, je nakupovat ty ETF fondy, což jsou fondy obchodovatelné na burze, které třeba kopírují nějaké akciové indexy, a nakupovat je tak, že vždycky třeba čtyřikrát do roka, nebo každý měsíc, já bych doporučoval spíš jenom čtyřikrát do roka, vždycky za tu stejnou částku nakoupit akcie, ano, toho fondu, a když je ten fond zrovna níž, kurz toho fondu níž, tak nakoupíte více akcí. Když je to zrovna ale drahé, pořád stejnou nakoupíte míň. Pořád za stejnou částku, pořád stejnou částku. A ještě doplňující otázka, proč musí být stejná částka? Právě nám se říká průměrování ceny, že když ty akcie jsou levnější, když zrovna je nějaký propad na burze, tak vy za tu stejnou částku nakoupíte více těch akcí. Neměl bych, když to jde dolů, koupit za více peněz? Můžeš ještě za více peněz, jo. To ještě, když máš někde extra jako peníze, pokud jenom to není pravidelné spoření, ale máš někde, jo, ještě extra, tak... Že jsem připravený na ten pokles, no, právě. Když přijde nějaký pokles o 30-40% na světových trzích, tak a to je prostě jako když v Lidlu vyhlásí akci dneska všechno o 40% levněji. Jo. A to je jako rozumný způsob investování. A je potřeba si vybrat dobrý ETF fond, a takový, který má nízké náklady, takzvané expense ratio, a to se dá pěkně vygooglit. Jo. A mi to dává větší smysl nakupovat takhle jako akcie těch ETF fondů, než třeba jít do banky a vybrat si nějaký podílový fond, jo. Protože u těch podílových fondů tam jste zatížení vysokými poplatky. Ano. Tam je poplatek za nákup. 5% třeba, tam bývají poplatky, jo, ale ty ETFka taky. ETFka, to expense ratio u těch levných je třeba 0,07%. Aha, kde takový fond seženu? Nebo takového broukera, který mi to prodá? Jo, tak zase, kdybych měl doporučovat nějaké broukery,
pokud člověk nechce se přímo zabývat tradingem, tak si nebude otevírat účet u Interactive Brokers, tak dá se třeba využít broker, který se jmenuje DeGiro, kde ty nákupy jsou levné. Ale dá se jít třeba i přes FIOBanku, akorát FIOBanka, ta je třeba prima, když nakupujete české akcie, když nakupujete zahraniční, tak už je to třeba za ten nákup zaplatíte $9-10. U toho DeGira u některých těch fondů neplatíte skoro nic. DeGiro.cz. Já to tu dokonce ještě musím říct, že to tu ještě mám od tebe otevřené, teď se dívám, že to mám dvakrát vedle sebe, jak jsme spolu byli na obědě před měsícem a něco a ještě jsem se k tomu nedostal teda, takový prokrastinátor. Vznikl před rokem takový problém, že evropský úředník chce chránit drobné investory. Drobný investor v Evropské unii je ten, který má méně než $500,000 na svém brokerském účtu, což jsme asi většina. Aby nás v úzovkách chránil, tak nám zakázal obchodovat ETF amerických emitentů, která se dala nakupovat na amerických burzách a tam ty nákupy byly opravdu levné, takže on nás tlačí, aby jsme nakupovali jenom fondy schválené pro investory z Evropské unie. Takže tam jsou nějaké poplatky tam vyšší? Tam už je to zase drahší, protože je to třeba na londýnské burze. Takže nás chrání tím, že nám více bere peněz. Hlavně ty fondy mají mnohem horší likviditu, jsou tam menší objemy obchodu. A myslím, že jsou i riskantnější, takže je to prostě mě to dost vytočilo, když se přiznám. Tady tahle úprava a snad i časem zruší. Ale dají se najít třeba na stránkách justetf.com nebo wisdomtree.eu, myslím, nějaké screenery, kde můžete prostě si najít fondy a tam hledáte právě třeba i to expense ratio. A doporučuji nějaký fond, který kopíruje nějaký širší akciový index. Wisdomtree.com. Wisdomtree, nevím, jestli je to com, nebo... Jo. ETF-ka, Exchange Trade Funds. Nebo just ETF. Dají se někde koupit Vanguard fondy u nás? Dají. Taky v tom screeneru najdeš i Vanguard fondy a zase můžeš asi přes to DeGiro. Jak je moc těžké, jak by člověk měl postupovat? Říká si, dobře, Rostio Adame, teďka vás tady slyším, mám nějakých 20 000 korun, za půl roku budu mít třeba 50 nebo dalších 30 nebo 20, chci investovat třeba, jak říkáš ty, a proč ještě 4x ročně? Když budeš ukládat každý měsíc ty peníze, tak záleží, kolik člověk je schopen za ten měsíc ušetřit, kolik si chce ukládat, ale když ty si chceš ukládat třeba 1000 korun, měsíčně. Jo. A takže jde o tu částku. Jedna akcie toho fondu stojí třeba $30. Aha. Tak ty vlastně tam se ti neprojeví to průměrování ceny, protože tobě to vždycky vyjde jenom na tu jednu akci. Takže je lepší kupovat více těch akcí. A zaplatíš poplatek, třeba u Interactive Brokers v Americe bych platil poplatek za $1, jako za ten obchod, ale když už musím kupovat ty evropská ETF-ka, tak už to musím kupovat třeba přes londýnskou burzu, tam je to stojí $5. Jo. Takže já za každý ten nákup prostě vypláznu $5, což už mi vlastně snižuje zase ten zisk. Takže proto bych to udělal jenom několikrát za rok. Jo. Tak to dělám právě i já z těchto těch důvodů. Měl našetřené vždycky už těch peněz víc, aby se tam třeba i projevilo to, že jednou nakoupím těch akcí 8, jindy jich nakoupím 10, jo, když je ten kurz a nekupuju níž. Pořád jedno. A pořád jenom jednu, protože mi to navíc nevyjde. A ještě teda musím říct takové upozornění, že když člověk takhle investuje vlastně v cizí měně, tak podstupuje určité kurzové riziko. Kurzovní rozdíly, rizika, ano. Vy si tam spoříte na důchod, ale to je i u mnohých podílových fondů, že tam třeba to kurzové riziko není ošetřené. Takže vy si spoříte na důchod a může se stát, že vy teďka nakupujete ten dolar za 22, za 23 korun a v době, kdy budete potřebovat ty peníze může vybrat, být 15. Tak dolar může být třeba za 10 korun a vám to vlastně hodně sníží, ten váš výnos. Dá se s tím nějak...
pracovat? Jedna z věcí je, že tím, že to člověk nakupuje dlouhodobě, že to je třeba to spoření na důchod, tak podobně jako kolísa ta cena akcí, tak kolísa i ten kurz. Takže jednou nakupuje s velice výhodným kurzem, to druhé s méně výhodným, takže to taky jako nějakým způsobem to riziko částečně eliminuje. Ale dobré je třeba, už já nevím, 5-7 let před tím důchodem například, kdybych si takhle spořil na důchod, tak takzvaně začít uzamykat ten zisk, jo, že v době, protože nějaký hospodářský uzamykat, myslíš, vytahovat si peníze z toho? Tak, v době, kdy jsme někde na vrcholu hospodářského cyklu, tak jako třeba teďka, že akcie jako jsou hodně drahé, jo, tak už to třeba vyberu ty peníze a už to dám do něčeho konzervativnějšího. Jo. A podobně to udělám v době, kdy třeba ten kurz jako toho amerického dolaru či koruně je pro mě třeba výhodný. Jo, třeba dluhopisy v české koruně? Můžou být dluhopisy v české koruně, může to být nějaký terminovaný vklad už třeba potom. Já jsem někde slyšel, vím přesně, kde to bylo. Bylo to v knížce Tonyho Robbinse Money Masters, nebo Money Master the Game, kde on mluví s těma top lidma vlastně z financí, hedžovýma manažerama a tak, a jedna z nejlepších nějakých rad bylo poskládat si svoje vlastní portfolio, i když on tam nabízí, teda já mám na to podcast natočený, mám na to, když jsem to teda studoval, to, co on tam psal, že je to strašně jednoduché, tak v našich podmínkách to je skoro nemožné. Já jsem tam musel některé nákupy vykrýt vlastně účtem z Británie, protože v Česku obrovský problém prostě něco nakoupit takového. Nějaké ty ETF-ka, které oni doporučují a tak, aby člověk měl portfolio vyvážené tak, že za nějakých 80 nebo 100 let, když oni šli zpětně a nějakým způsobem to, já nevím, jak se to řekne česky, ale backdating, tak zjišťovali, že to šlo v průměru o 9% nahoru tohle portfolio, a když byly největší krize, jako byl rok 2008 nebo Černý pátek, já nevím, rok 2029, tak to šlo dolů jenom o pár jednotek procent, možná 3%. A za 80 nebo 100 let to bylo v mínusu jenom 7 let. To jeho portfolio, které prostě oni nějak sestrojili. A když jsem se díval, že bych si to měl udělat já, tak to není pro každého člověka. Ale co jsem chtěl zmínit, tak bylo, že za posledních 20 let, kdyby si nebyl v obchodu, v trhu, neměl pozici 5 nějakých okamžiků za 20 let, tak si neměl žádný zisk. Tím chci říct, jak je strašně důležité někdy na ty prachy nešahat a netradovat, nekupovat, neprodávat, ale prostě nechat je tam. A když to jde dolů, tak ji jenom dokupovat, ale neprodávat. Jo, že to nikdy nikdo na to nepřijde, kdy to přesně je, kdy to má prodat a koupit. No, je to tak, že je zase spousta lidí, kteří nabízí různé obchodní systémy, které jsou postavené na časování trhu, že oni ví, dokážou vystihnout ten okamžik. Jsou systémy, které se snaží přijít na časování trhu. No, a jak do toho zapadá teda Benjamin Graham? No, takže Benjamin Graham, který skutečně byl fenomenální, tak řekl, že jestli si něčeho jako za ten celý svůj život na těch trzích dokázal všimnout, tak bylo to, že nelze časovat trh, že nedokážete odhadnout vlastně ten okamžik, kdy přijde ten propad, jo, nebo kdy přijde ten růst. A proto dává smysl třeba pro takového zvlášť jako amatérského investora, když jsme se bavili o tom ukládání peněz do ETF fondu, tak se o to skutečně vůbec nepokoušet a o to časování trhu a ano, ukládat pravidelně peníze. A tam je ale ještě hodně důležitá věc zase s tou psychikou, aby když ty akcie začnou padat, jo, když začínáte jít s tím portfoliem do mínusu, tak nepřestat v té strategii pokračovat. Protože právě tehdy, když to padá dolů, tak to je ta příležitost, kdy vy potřebujete dál být vytrvalý a nakupovat. Jo. A ta naše psychika, ta zase funguje naopak. Úplně obráceně. Jo, že začne propadat, mě začne propadat panice a tu nejnevhodnější chvíli máme tendenci to uzavřít ze ztrátu a říct, ale strategie nefunguje. Já jsem tady měl zrovna včera v kanceláři mentoring, kdy dělám jeden na jednoho právě pohovory, coaching, mentoring, nevím, jak to nazvat, pro investory do nemovitostí. A skoro jeden vedle druhého, ne všichni, ale skoro mají tady tenhle ten bias, kdy vlastně to šlo nahoru, tak já to teď chci koupit, protože už je potvrzené, že je to dobré. Jo, tam si myslím, že půjde o nějaké potvrzení. Už je to dobré, už to vím, tak teď chci kupovat. A já říkám, teď už je pozdě. Co blázníš?
Jo? Dobře, dá se koupit nemovitost i v dnešní době, prostě ještě na tom vydělat, dá se, ale už nemůžeš očekávat ty zisky, jako kdyby si koupil před 7 lety v roce 2011, 2012, 2013. Jo? A naopak, když to byl rok 2011, 2012, 2013, teď se mělo kupovat, když je ten největší pesimismus, když to nikdo nechce, říkají, že to je ta nejhorší investice. Ale vrátím se zpátky k tvojí myšlence, Rostio, a to je nakupování postupně, když to jde dolů. Co říkáš na strategii? Už trošku očekávám tvoji odpověď, proto to zmiňuji, že čekám, že bude kladná. Že nakupoval jsem, dobře, kryptoměny, co si o nich všichni myslíme, co si teď o nich myslím já, teď nechme úplně stranou. Ale nakupoval jsem Bitcoin a ještě další dvě kryptoměny v momentě, kdy se cena začala propadávat od 9000 dolarů dolů. 9000 nákup, 8000 nákup, 7, 6, 5, nejnižší nákup byl za 4000, potom za 4,5, pak jsem po 500 propadech nakupoval. A jelikož jsem měl ještě nějaké malé peníze, tak jsem začal nakupovat, když to šlo lehce nahoru. A pokaždé za stejnou částku. Hmm. Jo? Ale zápasím trošku, jo? Takže jako je to krásné, jako víš, teď v dnešní době, prostě kdy Bitcoin je nad 10 000 dolarů, tak je to super. Udělal jsem dokonce výstup za 12 300 a prodal jsem ty, kde jsem měl 200 nebo skoro 200% zisk. Hmm. Jo? Tyhle obchody, z těch jsem vylezl. Ale nevím, jak udělat správně ten exit, jestli je to správný přístup, není správný přístup. Nějakou radu zkušenou bych potřeboval teďka. Jo, já bych tady tuhle strategii vůbec neobchodoval osobně. Zase blbě. Ale je to můj jako osobní názor, jo, že jsou lidé, kteří by se mnou nesouhlasili. Ale já u těch akcí jako jsem ochotný, když mám třeba nějaký index obsažený v ETF fondu, který obsahuje spoustu akcí, tak já při tom poklesu, kdy vidím, že nakupuju ze slevou, tak nemám obavu nakupovat, pokud to chci držet dlouhodobě, protože historicky vím, že akciový trh prostě půjde výš a výš. Jo? Protože ty firmy reprezentují fungující biznisy, které generují nějaké zisky, kladné cash flow. Což u kryptoměn vůbec není. To, což u kryptoměn není. To úplně 100% nechápu. Jde o čirá to, spekulace. Je to jenom, cena je určená jenom tím, kolik jsou za to ochotní lidi zaplatit. Jo? Já tam nevnímám nějakou vnitřní hodnotu. Někdo řekne, je tam ten nápad, jo, blockchain a tak dále, ale já jsem slyšel zajímavou myšlenku právě od někoho, kdo se tím hodně zabývá, a on říká, tež Jirku jsem měl v podcastu nedávno, jsme se zrovna o tomhle bavili, a on říká, ta cena je taky z části určená tím, kolik ti lidi, co tu síť udržují naživu, kolik museli investovat do těch různých mašin, infrastruktur, budov a tak dále. Takže tam je zatím něco hmatatelného taky, aspoň z části. Jo? Mm. Jak moc je to pravda, není to pravda, nevím, ale jeví se mi to jako, dává to smysl. Jo, já jsem nikdy žádnou kryptoměnu nenakupoval a u akcí já vím, že zatím stojí jako to skutečné podnikání a že ano. Mám tady nějakou historii. Jo, jenom když se podíváme za posledních 200 let, třeba na americkém trhu, tak ten průměrný roční výnos je něco kolem těch 7%. Jako a je to ve srovnání s jinými investicemi jednoznačně nejlepší investice akcie. Jo. Zlato to v podstatě jenom udrží hodnotu. To dlouhodobého hlediska jenom vlastně eliminuje inflaci. Někde jsem viděl právě porovnání, že ten samý Ford v roce 1905 stál stejný kus zlata jako ten Ford v dnešní době. No, takže vlastně jde jenom o tu inflaci. Dluhopisy ty vygenerují jako nějaké peníze. Když držíte cash, tak za těch 200 let byste z jednoho amerického dolaru měli 5 centů. Jo, jenom. Ale z akcí máte jako obrovský... Ta firma musí být zdravá, to je vlastně organismus, ta firma. Já vidím firmu jako živý organismus, která se musí v tom světě konkurenčním pohybovat tak, aby přežila. To znamená, musí nabízet něco, za co lidi jsou schopni na tom volném trhu platit. A ty, když vlastně máš koupené nějaké ETF-ko, třeba které kopíruje nějaký americký index, tak pokud nějaká firma zkrachuje, tak ona z toho indexu vypadne, nahradí jiná firma, ale je to třeba jedna z 3000 firem. Jo. A
A opět business, musí být nejsilnější, musí aby se dostala do toho. Ano, takže ten index jako běží dál, ty firmy fungují a mi to dává smysl, jako když ceny padnou dolů, tak aby něco nakoupil. Ale u toho Bitcoinu pro mě je to ryzí spekulace, jo, protože může to být, že se najdou zase lidé, kteří za to budou ochotní jako platit víc a víc a ta cena půjde nahoru, ale už se to taky nemusí stát a říká se tomu chytání padajícího nože. Jo? Když je to nakupování, když to klesá a ty do toho jdeš čím dál víc peněz a si čím dál větší ztrátě a vlastně snažíš se ředit tu svoji ztrátu tím, že nakupuješ levněji, ale... Ale potřebuješ půjde, někoho, aby to potom koupil. Pokud to půjde až na nulu, jo, tak... Co pak? Jo. A takhle třeba lidé i na české burze velice prodělali třeba na NVR-ku. Jo. To jsem to chtěl zmínit. Postupně, jak to padalo, tak kupovali a nakonec to spadlo na nulu. Rostě, už se naše vysílání chýlí ke konci. Mám pro tebe dvě závěrečné otázky. První otázka je, kde bereš inspiraci? Co sleduješ? No, tak já... Pro takový celkový rámec života, tak ho beru v Biblii. A v různých lidech kolem sebe, kteří jsou pro mě jako vzorem lidí, jejich život funguje. A co se týče tradingu, tak snažím se číst nějaké knihy. Třeba ten Benjamin Graham je skvělý. Ano. A čtu různé články na internetu. Jsou nějaká média, která si myslí, že ti třeba noviny, které si myslíš, že nejsou úplně zbytečné, které ti něco dávají? Jo, tak já třeba sleduju kurzy.cz. Ano. Jo, tam je zpravodajství, tam jsou články jako ze světa investic, ale za tu dobu, co to sleduju, tak už je dokážu hodně filtrovat. Jo, že když ten článek začíná, že se blíží ekonomický konec světa, tak už vím, že zatím bude nějaká firma, která prodává zlato nebo stříbro například, jo, nebo diamanty. A, úplně souhlasím, úplně souhlasím. Podobně, jo. Takže já už jako asi prolítnu jako ty nadpisy a otevřu třeba jenom dva články ze 20, jo, ale ty mi třeba něco dají. Mm-hmm. Já ještě teďka na chvilku odbočím před poslední otázkou. Já mám na YouTube právě video, kde mluvím o tom zlatě, ještě s jedným právě obchodníkem, finančním poradcem, je to starší pán, rodinná firma. A zrovna tady u toho stolu jsme se o tom bavili, on říká zlato, Ježíšmarja, pro boha, proč? Negeneruje to nic, žádné zisky, jo? Žádný měsíční příjem, nic, jako co to mrtvé prachy. Já, tak jsme se o tom bavili, polemizovali a já říkám, já od roku 2000, potom tam někdo pod to video napsal komentář, že co když všechno půjde do háje, všechno se řítí ke dnu, jenom zlato zůstane, je to jediná měna, jsou ti lidi naočkovány právě někým, komu tady nechci zmiňovat to jméno z Ameriky, ale to je jedno. Jde o to, že já říkám, já jsem tohle slyšel už v roku 2005, od té doby, že všechno půjde do háje a mám mít jenom zlato. A někdo tam právě napsal staršího ročníku, že to už slyší tyhle zprávy ještě o 10 let díl, jo? A kdo ví ještě jak dlouho? A vlastně furt nic. A furt jsou v tom Rusku, když ten rubl prostě šel úplně do háje v těch 90. letech, té druhé polovině, tak jsou prostě lidi, jako, kdo na tom viděl? Nějací oligarchové jenom a stát a to bylo všecko. Ale prostě ti lidi nikdy se k tomu nedostanou, k té dobré informaci, kolik by toho zlata měli mít, jestli opravdu zlato, jo, jestli to opravdu spadne nebo nespadne. Já si myslím, že kdo vydává tyhle rady, většinou tady s touhle věcí taky obchoduje. No, je to tak, je to tak. A vždycky jako v historii byli lidé, kteří věštili nějak, jako totální zkázu, totální kolaps, ale je zajímavé, že ty akciové trhy přežili ten krach, jo, v roce 28-29 miloslatí přežili první světovou válku, druhou světovou válku. A když máš různé věci. Když máš to ETF-ko, když vlastně máš třeba 100 nejsilnějších firem v daném indexu, i kdyby polovina šla do háje a je tam někdo, kdo je trošku pohotovější, tak to dokáže prostě ničím nahradit, tak jdeš furt dál. Nemáš nulu. Jak když investuješ do firmy, která do jedné, která zkrachuje, že jo? Já si myslím, jako, že jednou každá civilizace krachne, jo? Ale já si nemyslím, že nás to čeká jako nějak záhy. Jo? A že většinou zatím měli vždycky pravdu ti, kteří třeba akcím věřili, jo? Před těmi, kteří věštili tu zkázu už před 80 lety a 60 a 30 a skutečně tady ty články a vůbec ty příběhy jsou motivované tím, že ti lidé chcou něco prodat. Souhlasím.
každý ten prodejce má nějaký svůj příběh. Třeba prodavači diamantů mají příběh, že až to tady nějak krachne, tak ten diamant si zašijete někde jako do počívky a pronesete to jako před letištní kontrolu a takhle prostě ty své peníze jako vynesete, když to ty peníze, které tu máte v bance, o to přijdete. Mm-hmm. Jo, takže mm-hmm. každý má nějaký takový příběh. I prodavači bitcoinu mají svůj příběh. Jo. Samozřejmě. Prodavači zlata, stříbra a tak dále. Já bych se na tohle díval všechno... Člověk musí být takový zdravý, jako skeptický k těm tak, věcem. Já bych se na to díval, opět zakončíme to pomalu Talebem, antifragilně. To znamená, že když se něco stane, což já nepředpokládám vůbec, a zítra to opravdu skončí všechno, jsem proti tomu jištěný. A nebo naopak, to nikdy neskončí a furt ta čára půjde nahoru i dalších 200 let, ty akciové indexy a všechno, jsem jištěný, abych na tom nebyl ztrátový. Spíš takhle bych se na to možná díval. A zároveň člověk musí brát, že celý život je protchnut spoustou nejistot. Jo? My teď bavíme jenom o finančním zajištění, ale jasně. Člověk neví, jestli zítra lékař neřekne, máš rakovinu, jo? Nebo jestli dneska, když tady budu přecházet cestu, jestli mě nestrází nějaké auto, můj život neskončí. Že... Já si myslím, že je moudré přemýšlet o penězích jako o nějakém nástroji, který tady potřebujeme, ne jako o tom, čemu budeme věnovat celý život a celé srdce. A je potřeba, já třeba i v tom svém vztahu s Pánem Bohem jako hledám jako to zajištění pro věčnost. Mm-hmm. Typ číslo 9. Pán Bůh a trading jde k sobě. Jde. A my to pořád natáhujeme, ten rozhovor. Ale... Úplně. Jestli to uvědomuju. To se stříhe, jo, ale no, teď já už to nebudu natáhovat, dobře. Kdyby teďka si, dejme tomu, za 30, 40, 50, 150 let budeš ležet na posteli a budeš vědět, že máš před sebou pár posledních minut, na co si rád vzpomeneš, že po tobě tady zůstalo, co si dokázal? Mm-hmm. A teď si řekneš, teď je to všechno v klidu, můžu. Jo, to je moc dobrá otázka. Jako, asi to úplně první bude, že já věřím, že život nekončí, že jdu do něčeho lepšího, že se setkám jako se svým stvořitelem, s Ježíšem, se svým spasitelem. To mě bude naplňovat vlastně radostí a těšením a budu vděčný za to, že jsem mohl ovlivnit životy některých lidí, jo, protože věřím, že lidé jediní jsou věční, jo? Že všechny ty materiální věci, které člověk vybudoval, tak ty se rozpadnou, zhoří, jo? Skončí, zkrachujou, ale lidé zůstanou a jestli jsem nějakým způsobem ovlivnil jako pozitivně život dalších lidí, tak to je něco, co přetrvá, co mi dává smysl a naplnění. Mm-hmm. Dobře. Rosťo, děkuju moc. Já taky moc děkuju za pozvání a za prýmá rozhovor, za dobré otázky. Loučíme se s váma, jestli jsi sledoval až úplně do samotného závěru, díky ti moc, bylo to dlouhý díl dneska, takže děkujeme všem posluchačům, všem divákům a jestli se ti podcast líbil, tohle vysílání, máš zájem o trading, určitě mrkni na webové stránky, Rosti Navrátila, jsou tam nějaké pěkné tipy, nějaké možnosti, kde by se člověk třeba mohl sám vzdělávat, pokud budeš mít zrovna uzavřený svůj mentoring kurz, co se týká tradingu. A děkujeme ti, že jsi s náma vydržel až do konce. Nezapomeň dát palec nahoru a subscribe na tenhle ten YouTube kanál. Díky, ahoj. Ahoj.